Dnes je čtvrtek 9.4.2021. Nacházím se na poli kousek od obce Středokluky ve Středočeském kraji, kde hospodaří pan Chvoj. Řepka, která je zde, tak je velmi dobrá, má optimální hustotu 25 až 30 jedinců na metr čtverečný, je ve výšce 15 až 20 cm. To znamená, že podle průběhu počasí ji bude potřeba regulovat a ochránit proti chorobám za takových 7 až 10 dní na základě průběhu počasí. Ti z vás, kteří ještě do porostu nešli, určitě to doporučuji. Běžte se do něj podívat, podívejte se na kořen, na kořenový krček, zkontrolujte, v jaké výšce váš porost je, zkontrolujte vpichy po skontonkových krytonosích a zvolte ideální agrotechniku pro následující období. Sledujte teploty a zejména srážky, nenechejte řepku přerůstat, aby její terminál s příchodem teplého jara rychle letěl vzhůru. Řepku je potřeba zregulovat, aby sjednotila svoji výšku, aby se ten porost celkově sjednotil, aby navětvili dobře její postranní větve, protože všechny větve jsou důležité pro ten maximální možný výnos. Sledujte misky pro druhý zásah proti krytonosům. Já doporučuji SVN valerát obsažený v přípravku do společně buď s acetamipridem pro prodloužení účinnosti, anebo s indoxacarbem, kterým vyřešíte i nálet plískáčka do porostu, který ačkoliv v posledních letech moc neškodil, tak letošní rok se jeví zase jako tím ideálním rokem, který se velmi přibližuje tomu, na co jsme byli dříve zvyklí a kdy plískáče škodil. Co se týče oznamovací povinnosti, dejte si pozor na přípravky, které jsou klasifikované jako nebezpečné pro včely. Ty se musí hlásit, ať jsou aplikovány samostatně, anebo v kombinacích. Čím se nemusíte naopak trápit, tak je zákon pro ochranu včel, který se vztahuje pouze na navštěvované porosty a na to je ještě čas. Určitě připravte se na jarní regulaci a ochranu porostů, pořiďte si materiál a z toho, co budete potřebovat, tak je to určitě Efilor, Carex, případně kombinace, s tím vám pomůžeme. Budete potřebovat hořkou sůl, bor, listová hnojiva, močovinu a tak dále. BASF. We create chemistry.